Tady je Tomáš Holčík na IFE a jsme u Toshiby a tato novinka je levný notebook založený na platformě Baytrail s malým diskem. Ten malý disk je tady pouze 32 GB paměti a je to proto, že tento notebook Toshiba označuje jako cloudbook. Rovnou v ceně dostanete i 100 GB na cloudu od Microsoftu a míří tedy především proti Chromebookům. Dostanete Windows 8 1 s Bingem, Celeron procesor, 11,6-palcový displej s takovým tím běžným rozlišením. Není to žádná záležitost, co by se týkalo technických parametrů, v tom neexceluje, ale exceluje právě cenou, která bude 249 euro, takže se bude pohybovat v té cenové hladině, kde právě se pohybují spíše Chromebooky. Samozřejmostí je tady kvalitní klávesnice, tu Toshiba samozřejmě umí. Touchpad je také příjemný na dotek a všechno tady zkrátka funguje výborně. Tento notebook bude mít ještě takového bratříčka, který má stejné šasy a má přetočný displej, podobně jako například Lenovo Yoga.